poslední týdny přinášejí poměrně zajímavé dění na měnovém páru japonský jen americký dolar, kde se japonský jen dostal na 6-týdenní maxima po té, co se v první polovině roku poměrně výrazně propadal, ale v posledních týdnech se na japonském jenu projevila poměrně pozitivní čísla z japonské ekonomiky vyvolaná monetárními a fiskálními stimuly současného premiéra. Takže dnes ráno měnový pár téměř atakoval hladinu 96 jenů za americký dolar po zasedání japonské centrální banky, která oznámila, že bude pokračovat v nastavených stimulech, nicméně žádná další opatření neoznámila. Krátkodobě tedy vidíme prostor pro další růst japonského jenu až k hladině 95-40. Nicméně z dlouhodobého pohledu se obáváme, že se japonský jen bude znovu propadat nad hladinu 100 jenů za americký dolar. Důvodem propadu bude zvýšení daní a opětovné snížení růstu japonské ekonomiky ve snaze nějakým způsobem řešit vysoké zadlužení Japonska a také provádění reforem rigidního trhu práce. Takže krátkodobě ještě vidíme prostor pro další mírné posílení japonského jenu, ovšem z dlouhodobého pohledu se obáváme opětovného propadu do ztrát.